A víte, proč se ptám? Protože on mluvil ostře, protože má on, nejen on, i také premiér Fiala, pocit, že tu akci dnes pořádali lidé, kteří se netají podporou Kremlu. Proto se ptám na ten váš názor na to, zda mezi nimi rozlišovat. Jestli jste mi tímhletím způsobem chtěla nahrát a připomenout naprosto neuvěřitelný výrok premiéra Fialy, na který bych asi zapomněl, že to je proruská akce a ruští Švábové a tak dále, tak to je něco tak drzého, neuvěřitelného, nesmyslného. Já se 3 desetiletí přece jenom tak či onak věnuji zemědělství. Já jsem asi nejplnějším účastníkem každoroční zemědělských dožínek v českých Budějovicích. Já nekonečně krát mluvím se zemědělci. Myšlenka, že by v tom byl ruský vliv, to je dětinské, a jestli tím chce provokovat premiér zemědělce k tomu, aby nedělali takovou klidnou demonstraci, jako dělají dneska, tak ať to teda chce vyvolat neklid, ale já bych to opravdu nedoporučoval. Já tady využiju vaší zkušenosti, protože ona ta slova premiéra, také ministra Výborného, byla mířena zejména právě tomu hlavnímu organizátory, v jehož slova tady dnes zaznívala, tedy Zdeňku Jandejskovi, bývalému šéfu agrární komory. Víte, co od něj čekat, pane prezidente? Prosím vás, já jsem teda dostal do ruky tadyhle tenhle materiál, který vy jste možná taky viděla. A tady se říká... No, pro diváky doplníme, že to je výzva k těm dnešním protestům. Je to protest a je to prostě výklad toho, co ti lidé žádají. Bojují za národní energetiku a za domácí potravinářství a domácí zemědělskou výrobu. To já myslím, že je nejracionálnější věc, kterou někdo může říci. Co je na tom rusky švábovského, nedovedu si představit. Jestli říkají stop Green Dealu, že Green Deal je pošlapáním veškeré ekonomické racionality, tak mají spoustu pravdy. Já se s dovolením vrátím ještě k tomu ruskému argumentu. On se totiž odkazuje ke slovům europoslance Alexandra Vondry, který tady včera ve studiu v našem pořadu Partie Terezie Tománkové ukázal dopis, v němž byl údajně pan Jandejsek týden pro kupnutí války na Ukrajině vlastně nabízet Rusku své služby. Tak já se spíš ptám na to, zda v tu chvíli nestratili ty protesty jakousi kredibilitu tím, že se spojili právě nezlobte s panem Jandejskem. Se, paní redaktorko, nezlobte se, netlačte to tímhletím směrem. Jako já Sašu Vondru znám více než 3 desetiletí od listopadu 89. A předpokládám, že i pana Jandejska. Pana Jandejska jsem několikrát zažíval v roli, když byl legitimně zvoleným prezidentem agrární komory a slyšel jsem ho hovořit, byl jsem na akcích, kde on byl, ale Vondra byl mezi tím světem těch Vondrů byl dlouhou dobu takovou racionálnější osobou, se kterou člověk mohl mluvit, myslel, že tam je jistá racionalita. V poslední době jsme svědky toho, že toho nesmírně ubývá, ale to, co řekl včera, myšlenka, že by Jandejsek mohl psát takovýhle dopis do Moskvy, se mi zdá tak dětinská, že jsem si opravdu o panu Vondrovi myslel lepší věci, než které on včera tady před váma předved. Trapné, smutné, dětinské, a on ke všem těm věcem, trapné, smutné, dědinské, on od nepaměti sklon měl, ale dneska to vybublalo do neuvěřitelné úrovně.